Boží dítě by se mělo do budoucna dívat s úplně jinou perspektivou než člověk bez Boha na světě. Jak je to s tebou? 27. dne 2. měsíce byla již země suchá. I promluvil Bůh k Noému. Vyjdi z archy, ty a s tebou tvá žena, i tvoji synové a ženy tvých synů. Bible často hovoří na mnoha místech o očekávání nebo očekání na Pána Boha. V jakém očekávání žijeme my? V první knize Mojžíšové, Genesis 7. kapitole, čteme o muži jménem Noé. Žil s Pánem Bohem, očekával na jeho záchranu 120 let, když stavěl koráb, až se očekávání, které mu Bůh zjevil, splnilo. V 1. Mojžíšové 7. kapitole a v 7. verši čteme. Před vodami potopy vešel Noé a s ním jeho synové i jeho žena a ženy jeho synů do archy. Očekávání je taky potřeba se učit. Noé je nám v tom velikým příkladem. On očekával na Pána Boha, poslouchal ho a činil jeho vůli. Čteme v 5. verši 7. kapitole. Noé udělal všechno, jak mu Hospodin přikázal. Noé poslušně vyplnil Boží požadavky. A když nastal ten správný čas podle Boží vůle, naplnilo se jeho očekávání. Byl zachráněn před potopou, kterému řekl Pán Bůh. Většina problémů v našem životě je následkem naší nedočkavosti a někdy nepalosti, riskování a strachu. Neumíme čekat, až ovoce dozraje, ale násilím ho chceme utrhnout, když je ještě zelené. Neumíme čekat na odpověď na naše modlitby, když může trvat to i několik roků, než Pán Bůh vyslyší naše prosby, než pro nás má připravené věci, o které se modlíme. My lehko se stáváme netrpělivými, když musíme čekat na Boha a na jeho vůli. Ale Noé byl v tom velikým příkladem. On trpělivě 120 let pracoval plně Boží vůli a čekal. Je čas, kdy potřebujeme sílu, abychom zůstali v klidu čekat, ale i čas, kdy máme jít odvážně s vírou pracovat. Pán Bůh často čeká na nás. Náš život v očekávání představuje často i zápas, neboť mohou přicházet různé zkoušky, pochybnosti a problémy. I Noé musel trpět 120 let výsměch, i když 120 let svědčil o tom, že Pán Bůh připravuje potopu, ale také připravuje záchranu skrze koráb. Podívejme se na životní příběh Noého. Žil v době podobné jako ta dnešní a on sám věřil Bohu. Žil podle Boží vůle a chodil s Pánem Bohem a vyučoval v tom i svou rodinu. Čteme v 1. Mojžíšové 6. kapitole 5. a 6. verš. I viděl Hospodin, jak se na zemi rozmnožila zlovůle člověka a že každý vytvor jeho myslí i srdce je v každé chvíli jen zlý. Litoval, že na zemi učinil člověka a trápil se ve svém srdci. A v 1. Mojžíšové 6.17 čteme. Hle, já uvedu potop vody na zemi a zalejím tak spod nebe všechno tvorstvo, v němž je duch života. Všechno, co je na zemi, zhyne. Pozorný čtenář Bible vidí, že žijeme v podobné době, v době posledního času. A slova Bible se naplňují. V
Lukáši 17:26 čteme. Jako bylo za dnu Noé, tak bude i za dnu syna člověka. V této nejisté době můžeme žít jako Noé. On chodil stále s Bohem a očekával na to, že splní všechno, co zaslíbil ve své slově v Biblii. I my žijeme v takovéto těžké době. I my můžeme očekávat na to, že Pán Bůh, co ve svém slově řekl, splní. Na co očekáváš ty a já? Na příchod slavného našeho Boha, Spasitele Ježíše Krista? Boží slovo nás povzbuzuje v Ozeáši 12. kapitole v 7. verši. Navrať se tedy ke svému Bohu, dbej na milosrdenství a právo. S nadějí vytrvale čekej na svého Boha. To je Boží rada a přání pro nás v této nejisté době. Amen.